Ahoj lidi, čau lidi, a ještě no ahoj, jsem Puldis a vítám vás u našeho prvního let's play na hru GTA San Andreas Multiplayer. Chtěl bych tady přivítat jednoho mého dobrého kámoše Big Tunela. Čau. Takže, co si dneska ukážeme? Takže dneska bych jenom jsme udělali takovou menší jakoby informačku. Takže ukážeme si tuning out a vy jsem řekl, tady Big Tunel. Tuning out. Pak to dáme nějaký skripty. Dobře, takže tady řeknu, mám takové takže teď vám řeknu takové normálně, takže lomeno car menu jsou auta, lomeno weapons jsou zbraně a potom tady jsou všemožné warpy až po ano, je tady i VIP zdarma, kdybyste chtěli podívat, potom napíšem pod video i IPinu tady toto serveru. A dobře, takže v dnešním díle se teď odportujeme na DraxF. Tak jo, Takže teď vám tady vem si elegy. dám si elegy, které lehce vytunit, takže jenom my to budeme dávat teda na YouTube a chtěli bychom jako vidět, jestli by se nám tady to video líbilo. Říkám, teď je naše první video, tak jasný, že čekám možná nějaký lajky a spíše dislajky. A určitě bychom byli rádi nějaký koment, jestli by to mělo cenu, aby jsme natáčeli, jo. Tak za to vám všem předem děkuji. Potom teda naše Skypey a IP tady toho serveru, je to tady ještě bez hamačí. Máme to placený server, takže to dáme pod to. Takže teď tady budu vytuní auto. Tak co Bugy, máš to? Okay, jo. Hezký auto. Tak co Bugy, nedáme závod? Klidně. Auto versus motorka. Počkej, vezmu si to nejlepší. Abych nevypadal blbě. Motorky? Negr 500. Tak pojď Bugy. Tam jsem já. Tam to neskouše, tam jsem já, Bugy. Počkej ještě chvíli. Bugy. Počkej, ještě řeknu. Takže 3 witches, Počkej, ještě ne. 2 witches, 1 witches, 0 witches. Počkej, ještě ne. Sorry za předčasný start. Ano. Takže, můžu odpočítávat? Jo. 3 witches, 2 witches, 1 witches. Dáme to okruh? Jo, 2 kola. Dobré. Už zatáčí se takhle tady. Prdele, jaký na fialky. Ej, když tak si to z toho tak chytá od docela. Což se zdaleka dá říct tady o té motorce. Ta drží. Bugy, co tam furt děláš? Drifty. Ty jsi dobrý řidič, hele. Pojď tyhle. Díky, ty ona se zase potočila. Ano. A jdu do cílové zatáčky, cílová rovinka a je to tu, vyhrál jsem Bugy. To je zklamání, už je pro tebe hrozné, viď? Nepovedlo. Jdeme střílet na Bugyho. Dáme si hru, když mě zabiješ, tak ti dám 5 milionů. OK, chceme to jedno. Jenom aby jsme vám ještě řekli, jsme admini na tom serveru, jsme jakoby majitelové, ten server jsme mi založili.
Takže není problém, my jsme někomu dali zdarma VIP, kdyby náhodou chtěl někdo, tak se tam klidně může zavítat na ten server. Budeme zakládat i stránky, právě my proto jsme chtěli dát video a vidíte, na ten server přišlo co nejvíc lidí. Že bugy. Musel provést auto. Jsem tě viděl. Je, dopravil motor. Bugy, jaký máš rádio? Rádio je, nevím, Evropu. Já tam mám rádio off. Ale ne. Bugy, neopravuj si auto, nebo bán. Jasně. Ne, ani se nepokoušej. Ty vole. Cože, co on? Píchnout tomu gumi úplně nejvíc. Píchl jsem ti aspoň. Ne. Tak to jsi neměl bugy dělat, ale. Tak ty si moc chlapče. Ono ti to přijde. Počkej. Víš, co myslím? Pokud jenom se teď tak zeptám, nebude to nic, co bych teď chtěl udělat. Jak se vyhazuje z toho vozidla? Nevím. Nevíš jaký to je, jo? Co? Jo, už vím, jaký, jo. Ale ne, on je až tak daleko. Ale ne, on mě dal do čajlu. Dobře, Bugi. No, to jsou lagy. Jo, Bugi, to je sranda. Ale ne, já jsem ho